Ahoj lidi, zdravím vás Čany. Tohle je můj první let's play. Budu hrát hru Emergency 4. Budu hrát na hard. Jo, tohle první mi se si nevšimejte, to jsem jenom tak zkoušel. Tak ze srandy jenom. Dobře, tak vidíme. Dělníci pracují na kostele. Co tu děje s jeřábem? Jeřáb se propadá a padá a padá a padá a lešení padá a spadlo to. A jo, máme všechny osoby zachránit. Tak jdem na to. Asi zavoláme dvě sanitky, bych řekl, když máme dva zraněné. Jo, ještě hasiče, protože to musí odtáhnout z něho. Jedna sanitka. To rovnou přistavme k tomu. Ty hasiči. A vy, no tam ne. Pojď, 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 zaber. Nám převoz je zralý. Takže jedem. Tak pojď polož tu hasič. A pojď ke kámošům. A jedem. Takže první osoba bude za chvíli zachráněna. Jo, jinak bude... No, nevadí. Spadla. Spadla další část a začalo hořet. Nic dobrýho. Ale já to zvládnu. My spolu to zvládneme. Pojď záchranka. O, ten už je přezrálý. Pojďme. První osoba zachráněna. Ještě druhou, třetí. A. Oheň zažehnán. Takže ještě odvést osoby a řekl bych, že bude mise splněna. Pojďme, rychle, rychle, rychle. Pojďte, záchranka, rychle, rychle, jde nám o čas. Tak a na základnu. Všechno v pořádku. Super, první mise splněna, na 100%. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, což je docela dost možné, tak dejte dislike. A napište mi do komentářů, jestli mám s těmito videí pokračovat dále. Jinak odkaz na náš kanál bude v popisku videa. Tak mějte se lidi a čau.